Čau všichni, zdraví vás Bruno, právě teď je 27. listopadu, dneska večer se hraje mistrovský zápas Sparty proti Neapolinu a na Facebooku Karablazmy jste mohli až do úterní půlnoci vyhrávat lístky právě na tenhle mistrovský zápas. Nutno teda podotknout, že je docela zima, jsem zvědavý, jak to fanoušci dneska večer budou zvládat, každopádně fakt je ten, že jeden z vás skutečně vyhrál, respektive jeden z vás vyhrál dva lístky na tenhle úžasný zápas, kde věříme, že to Sparta zvládne samozřejmě, no a tím šťastným je Pája. Pájo, čau. Nazdar, nazdar. Nazdar, prosím tě, Pájo, otázka na tebe zásadní. Je zima, to už jsem naznačil. Zima jak v Rusku v podstatě. Dneska teda nehrajeme s Ruskem, hrajeme s Napolí. Jak to vidíš ty šance? Ale myslím si, že to skončí remízou. Remízečka. Takže chtěl bych, aby to vyhrála Spartička, ale... No, no ale ty šance jako reálně z Napolí. Jako to není objektivní. To není jako když hraješ ze Slovanem. Mimochodem, byl jsi na Bratislavě? Nebyl. Já tam byl a byl to úžasný zážitek. 4-0 nebo 4-1 jsme nakletli. Až na ten masakr, co? Tam co se tam objevilo. Počkej, ty myslíš ten první zápas? Já myslím jo, ten druhý. Tenhle, ten druhý. Ne. Ten už byl v klidu, tam už to měli podchycený, jo. Tak to je chlupatý. Dobře. No. Prosím tě, ty si jako úkol na Facebooku soutěž byla ta nahodit fotku, ukázat jak moc velký jsi fanoušek a získat co nejvíc vlastně lajků. Vy jste sebrali víc než 60 lajků, kde jste to rozesílal. Ale bylo to jednoduché, stačilo to nasdílet mezi známí, poprosit je slušně a bylo to hned. To je inspirace pro vás, abyste, pokud vyhlásíme nějakou promluvu soutěž, prostě nasdíleli naše stránky a pak máte velkou šanci vyhrát. Tak prosím tě, tohle jsou ty lístky. Počkej, takhle, to jsou oni. Počkej, takhle. To jsou oni. Dva lístky na Spartu z Neapolí. Obráceně, no, potom obráceně. Nevím, jak to patří. Dva lístky na Spartu z Neapolí. Děkuji. Nemáš vůbec záči, gratulace. Taky. Prosím tě, ať se zápas líbí. No a ty jsi dárce nějakou dobu už v našem centru, že jo? Jsem. Kolik máš odběrů za sebou? 5 nebo 6, teď si to přesně nepamatuju. O našem novém věrnostním systému si slyšel, co pokládám. Asi neslyšel. Neslyšel, prosím tě. Když jsem řekneš na náš Facebook, tak v původní fotce je vyvěšený nový věrnostní systém. Skvělý dárky za 1, 2, 3, 5, 10, 15, 20 odběrů, takže věřím, že budeš chodit dál. Super, určitě. A co by si třeba řekl těm, kteří ještě nejsou rozhodnuti darovat krevní plazmu? No, těžko říct, no, ono, každý na to má svůj názor, ale myslím si, že jednou za čas tam skočit a pomoct někomu, kdo je v nouzi a má zdravotní problémy, tak to za to stojí. Teď mi došlo, že jako pozadí za tvojí hlavou je zbytok, tak to úplně jako nesedí. Tím nechceme říct nic, jako kdo daruje krevní plazmu, ten na tom pak bude zdravotně blbě. Naopak, daří se ti dobře? Daří se mi krásně. A daruješ dál, dobře? Daru dál. Tak jo, tak ještě jednou gratulace, mějte se hezky. A pošli fotku, jaký to bylo na Sparty, jo? Pošlu, mějte se. A vy se taky mějte, ahoj.